Pohádky Hanse Christiana Andersena. Ošklivé káčátko. Byl to přesně takový den jako dneska. Stalo se to za vesnicí přesně jako tady. Že by se už klubalo? Ne, to se mi jenom zdálo. Jak dlouho ještě? Už to začalo. Honem. O sušku. A horkou vodu. Ne. Ty jsi kachna, chápeš? Kachna. Nádech, výdech. Nádech a výdech. Děti, ahoj. Nazdar. Tady jsi. Vítej. Ten svět je velký. Jo, vrážko. A podívej se na ty barvy. To jsem teda nečekala. Jo. Velký svět. Spousta barev. Ale já mám hlad. Já taky. Nakrm nás. Hlad. Máme hlad. Tak. Přesně tak, mý milý. Zrní bude dost pro všechny. Zrní? Co je to? Já to zobat nebudu. Podeš, už nejsme ve vejcích. Tak co, mami? Tak co, mamino? Co naše mláďata? Rostou jako z vody. A co naše poslední zjevení? Ani ťuk. Můžu? To jsem si myslela. Krutí vejce, to je jasné. Co tím chceš říct? Vůbec nic, jen to, že ti farmář podstrčil cizí vejce. Přesně jako jejich otec. Ten se ale v posledních dnech nepřetrhne. Hele, dej na mou radu. Nech vejce vejcem a začni učit svoje opravdové děti plavat. To ne. Jestli je po otci, bude mu všechno trvat o něco déle. Dělej, jak myslíš, ale na dvoře si o tom už cvrlikají všichni vrabci na střeše. Ani pořádně mluvit neumí. Ta stará kačina měla asi pravdu. Je zcvrklý a nešikovný jako krocan. Tak nevím. Uvidíme zítra. A tak přišel čas, kdy se měla káčata začít učit plavat. Poslouchejte, kachňata. Všechno po pořádku, prosím. Tak, já vím, že je to poprvé, ale věřte mi, všechny to hravě dokážete. Tak, všichni do vody, nebo aspoň někteří z vás. Píp, píp. Blahopřeju, mamino.
Vlaštovky mi přinesly dobrou zprávu. Tak, kde ho máš? Tak dost vy dva. Váš nový bratr je z vás největší, tak... Ale jdi, ty ho vážně pošleš do vody jako první? A proč ne? Nezlob se, drahá, ale takovouhle kachničku jsem jak živa neviděla. Co když se utopí? Máš je přece učit plavat, aby přežili. Plav a žij. Základní pravidlo dvora. Tak tedy, všichni do vody. Ty. Píp. Tak běž, neboj se, zvládneš to. Nicméně je dost ošklivé a to jsem velmi šetrná, takže bychom ho měli držet daleko ode dvora, chápeš, má drahá? Nemůžeme ho ukázat společnosti na dvoře, to by byl skandál. A teď mě dobře poslouchej, kačeno. Já si budu svoje děti vodit tam, kam já budu chtít. Jasný? Ha, ha, to se ještě uvidí, mladá paní. Počkej, až se to všichni dozvědí. Jo, pak se ukáže. Není tak ošklivé. Nesmíme ho vidět povrchně. Mami. Dny ubíhaly a káčata rostla a sílila. Jedno víc než ostatní. Děti, dnes vás poprvé vezmu na dvůr mezi ostatní zvířata. Některá zvířata jsou sice veliká, ale nemusíte se jich bát. Držte se hezky blízko mě a nic se vám nestane. Tak, tak, dámy. Ne všechny kačeny zaslouží obdiv. Mít já tak ošklivé káče, schovala bych ho někam do křoví, tedy alespoň když je den. Nevšímejte si jich, ano? Tak, vždycky jsem říkala, dámy, špatné vejce, špatná matka. Hloupé kachny, naše maminka je z vás ze všech nejlepší. Ani jedna z vás nestojí za zlámanou grešli. K nezaplacení. Ještě nikdy jsem neviděla něco tak ošklivého, tak moudře promluvit. To je švanda. Zřejmě to má od maminky. Co byste taky chtěla takové monstrum jiného učit, že? S tímhle postojem nevydrží na dvoře ani 5 minut. A s tím přízvukem? Tak, děti, půjdeme. Tak tohle je, milé děti, dvůr. Tohle je kohout? Myslí si, že je pánem hejna.
A tohle jsou jeho přítelkyně. Lidé jedí jejich vejce a někdy jejich maso. Jak se opomažuješ ty kreatůrom vstoupit na můj dvůr? Tohle jsou krávy. Jejich maso mají lidé nejraději. A každé ráno dojí jejich mléko. Co je to za hrůzu? A tohle je kůň. Je to trochu divoch, ale farmář se o něho přesto pečlivě stará. Všechno mi tu nahrání. Hrůzu, maminko. A proto jsme tady, moji milí. Ať si říká, kdo chce, co chce, stejně tu nakonec platí slovo lidí. Máme veliké štěstí, že tu můžeme pospolu v klidu žít. Lidé nás občas snědí. Nebo nás můžou postřílet. Postřílet? A jak, mami? Takovou ošklivou věcí. Ti lidi jsou ale strašliví, maminko. Ti jsou nejnebezpečnější na světě, mý milí. A jejich šéf, ten je nejhroznější a nejstrašlivější ze všech. Nazdar, mamino. Zdá se, že ta tvoje rodinka potřebuje trochu provětrat peří. A tohle, milí, je šéf lidí. Já? Jak to? Nic člověku nedává. Celý den jenom sedí a nechává se lidmi obsluhovat. Ostatní zvířata loví jenom pro zábavu. A víš ty co? Tohle mi ještě nikdo do očí neřekl. Za to sežeru tohle tvoje nejtlustší ošklivé káče a moc hezky si na něm pochutnám a nebudu ti to už mít za zlé, nehledě na to, co jsi právě řekla. Já mám rád všechna zvířata, to mi nemůžete upřít, že ne, dámy. Děvčata, teď si vezmu tohle tlusťocha a zbytek si nechám na příští rok. To je daň za vstup do dvorní společnosti. Myslela jsem si, že si vybere ošklivku. Tak to nejdřív budeš muset sežrat mě. Čekal jsem, že to řekneš. Káč! Utíkejte, káčata! Káč! Utíkejte! Co se to tady děje? Přestaňte všichni! Jedeš? Já letím! Podívejte, já letím! Už letí, na to má dost času. No nevadí, kus jako kus. Nezapomeňte, dámy, že jste mi zůstali jednu kachnu dlužné. Kočko, o čem to mluvíš? Co? Ta vaše společnost stojí za starou Belu. Nikdy se vám nechce skládat účty. Tak to už se asi nevrátí. A to mě zachránilo před utopením. To přece není spravedlivé, mami. Někdy život spravedlivý není. Kdyby byl, mělo by ošklivé káče stejně krásné tělo, jako má duši. Ale život ho chtěl odlišit, aby si každý myslel, že je ošklivé a šel z něj strach. A takhle to dopadlo? Máš poraněné křídlo. A ostatní kačeny se s námi už nikdy nerozdělí ani o zrníčko. Ano. Nerada to říkám. Ale bylo by mnohem lepší pro vás, pro všechny, kdyby se bývalo nevylíl. Hmm.
teď už nikdy nebudu mít možnost mu říct, jak ho mám ráda. Ať, ať. A když ubohá ošklivka odletěla, nebyl nikdo, kdo by se o ni postaral. Hej, bratře, jaký druh kachny vlastně jsi? Já jsem ta nejošklivější kachna na světě. Jen kvůli tomu se mi každý vyhýbá. Jsi docela legrační, to je fakt. Ale pokud se nehodláš přivdat k nám do rodiny, nic proti tobě nemáme. Poslyš, Káče, ty jsi opravdu šereda, dokonce i na husu. Hej! Ale víme o jedné divoké huse, s tou by ses mohl oženit. Poleď s námi. Ano, poleď s námi a podíváš se, jestli třeba nepatříš to k jejich druhu. Od vás od obou jo? Velmi milé. Jo, to víš, že jo, jenom chceme, abys byl šťastný. Hej, i kdybys nechtěl, chceme totiž vidět šťastný páreček. Poleď, poleď, poleď! S puškami, asi jsou stejný tesáky. Pryč! Co je to za příšerný zvuk? To jsou ty pušky. Já jsem ošklivé káčátko. Nepovídej. No, já jsem kocour Tom. A má paní mě miluje, protože umím tohle. A já jsem slepice. Má paní si mě drží, protože já umím tohle. A co umíš ty? No, já dobře plavu a umím se potápět. To jako ve vodě? Brr, vodu nesnáším. Já, jasně. To je úplně k ničemu. Jestli tady chceš zůstat, budeš se muset naučit snášet vejce. A rychle. A? No tak, Kačenko. Jsi tu už 3 týdny a ještě nemám ani jedno vajíčko. Možná, že nejsi kačenka, ale kačer. A jestli jsi kačer, neumíš nic jiného, než plavat, budeš plavat. Plavat v pekáči. No tak. A káčátko se poděkovalo a uletělo pryč. A hledalo jezero, ve kterém by mohlo plavat. Ale jiní tvorové se mu vyhýbali. Skončil podzim a začala zima. A ubohé ošklivé kačátko se nikdy necítilo víc opuštěné. Když tu jednoho večera... Já vůbec nevím, kde se tu vzali tak nádherní ptáci, ale rád bych se s nimi... Jsem to ale blázen. Zima byla stále krutější a on musel pořád plavat, aby pod ním voda nezamrzla.
ale každou noc byla díra v ledu menší. A nakonec z posledních sil opustil jezero. Bylo by příliš smutné vyprávět vám, co všechno toto smutné stvoření během zimy prožilo. Ale potom... Jaro už mě nerozehřeje. Raději zemřu, než snášet další den štípance od kačen, klování od slepic a pronásledování člověkem. Vrátili se. Možná, že když se odvážím je pozdravit, zabijí mě pro mou ošklivost. Prosím, krásní šlechetní ptáci, zabijte mě. Jsem příliš ošklivý, než abych žil. O čem to mluvíš, bratře? Jsi stejně krásný jako my, ba dokonce mnohem krásnější. Podívej se na sebe, bratře. Popluj sem na světlo a uvidíš svůj obraz na vodní hladině. Ne, ne, prosím, neposmívejte se mi takhle. Nedívejte se na mě tak, prosím. Tak nech řečí a pohleď. Co? Tomu nerozumím. Vždyť jsem byl káče. Strašně ošklivé káče. Ano, a nyní si labutí. Velice krásnou labutí. Nikdy jsi nebyl kachnou, bratře. Vždycky jsi byl labutím mládětem. Někde se stala chyba. Možná, že farmář. Kukačky si na něj pořád stěžují. Já jsem labuť? A jako labuť jsem se už vylíhnul? O tom se mi ani nesnilo. Hurá, hurá! Podívejte, je tu nová labuť. Jak ta je krásná. Honem, honem, hoď tej kousek rohlíku. Zůstaň s námi, budeme jedna rodina. S radostí, sestro. Ale napřed musím ještě něco. Labutě? Ale ty přece nikdy nepřilétali na náš skromný dvůr. Jsou tak vznešené. Ahoj, mami. To jsi... Ano, jsi to ty. Pamatuju si něhu ve tvých očích. Ano, mami. To znamená, že... Jsi byl vždycky tou krásnou labutí? Oh, tím se všecko vysvětluje. Oh, tak to už jsem klidná. Já taky. To znamená, že labutě se vždy líhnou ošklivé a pak se změní? Ano, víš, že jsi vždy vítán. Jen bych měla udělat větší hnízdo. Ano. Já mám teď novou rodinu. Ale budu vás často navštěvovat. Ty pro mě budeš maminkou navždycky. Teda, dámy, to je teda krásnej konec. A tak se z ošklivého káčátka stala krásná labuť. Ale když se na ní zadíváte pozorněji, víte, že to není všechno. Na českém znění spolupracovali Petr Hýbner, Jan Hihlík, Zdeněk Rumpík, Jiří Kalužný, Martin Mejzlík, Lucie Štěpánková, Alexej Postler, Jindra Janoušková, Romana Chvalová, Martina Sikorová, Radek Smetana, Helena Fárnerová, Marcela Bártová, Jaroslav Kosán a Petr Dohnal. Pro Minimax vyrobila Digimedia v roce 2005.